Starcoach. Trotě před... Tak to zastávkou. Co? Před kterou? Před zelenou zastávkou. Vezmeš na studnice a Starcoach. Na studnice vezmeš to. Kolem hospody, víš, kde je u Petra? No, no. Takže tam to vezmeme, nahoru. No, no. Tou úzkou. Zpátky do Starcoachu, jasný. A zpátky na Starcoach, jo? No. Ještě někdo tam je? Jo, jo. Kuťa a... Ráďa. Kupliš ty dveře? Cože? Kupliš ty dveře? Kupliš ty dveře. Jsou zamklý, jo, jsou zamklý. Ahoj, no chodí Ráďa. No pojď, pojď. Tam není nikdo, jo? Ne. Pozamíká dveře. Jsou zamčený. Peťa Šlidru. Kde? Není. Jo, tam není. Není Petr, vole. Není. Tak jo, tak je jistá. Jsou tam. Petr. Petr, počkat, tady někdo sávěj. Jeď, thank you.
Ale nevíme, jestli to je ono. Že by to mělo být hnedka za tu pumpou, jak se tam odbočuje. Jo, když jsme přijeli Vysokovem, tak hnedka za pumpou, v tom směru, jak jsme přijeli, tak vpravo, takže teďka vlevo. Rozumím, já jsem se otočil a jedu za vámi. Příjemně.
srbskou pravdou, že jo? Píše ti Honzik? No, Honzik je píše, Honzik, no. Honzik píše. Kde pak jste? Kde pak vás? Která ví, o co se jedná, známe cestu, protože to nebylo velký rozsahu, takže tam jedeme zatím jenom my a vy zůstaňte zatím na místě. Příjem. Děkuji, děkuji. Rozumím. Tak 30 a 1 tak se vystáváme na místě. Odstartujeme.